Zdravím všechny diváky, vítám vás u druhého dílu našich rozhovorů a jak už jsem říkal v prvním díle, nebudou to rozhovory s let's playery, ale obecně s youtubery. No a v druhém díle jsem si pozval Bendra, takže čau Bendre. Ahoj. Jaký bylo tvoje první video? Moje první video, co jsem točil, jako co si pamatuju, no, byla taková zkouška efektů v Movie Makeru a ve Photoshopu, že jsem dělal prostě světelný meč pomocí Photoshopu prostě po snímkách, takže jsem asi do 80 snímků dokresoval světelný meč, no. A bylo to fakt příšerný, když se na to vzpomínám, jakože někde to snad jde najít ve vlogu starým, ale moc bych se s tím nechlubil, jako. Jak vlastně vznikla tvoje přezdívka? S Futurami, popravdě. Jsem prostě na střední, když si tam pamatuju, než jsme jeli na lyžák, tak jsem koukal na Futuramu asi dvě serky v kuse prostě a říkám si, prostě si budu říkat Bender. Prostě se mi líbí ta postava, jak budu Bender. A jinak vlastně tvůj druhý nick je Freakout. Z čeho tohle vlastně vzniklo? To vlastně není můj nick, to je jakoby název kanálu celkově jenom. Což si dost lidí plete, takže slyším Freakout je furt. Nebo Freaku, to je ještě lepší. A to? To vlastně, já jsem přemýšlel, jak bych to nazval, protože jsem chtěl mít jako název pro celý kanál, aby to bylo na jednoho člověka, jenom jméno, jako třeba a ty. Tak jsem nad tím přemýšlel, furt jsem nevěděl, byly tam takový jakoby film out, watch out, to vůbec nevím, jak jsem na to přišel. A kámoš řekl Freakout nějak, protože jsme koukali na ty Freakoutový videa. Jestli jste viděli, jak vždycky ten brácha toho jednoho naštve něčím a ten pak něco rozmlátí příšerně. Tak asi z toho nějak vznikl ten název, no, prostě Freakout. Jo. A znělo to určitě líp jak Filmout. Myslíš si, že tě YouTube nějakým způsobem změnil? Určitě jo, ale jakým? A mi přijde, že aspoň něco dělám, jako já jsem rád, že můžu něco točit, prostě něco tvořit, protože jsem od té doby, co vzniklo YouTube, tak prostě, nebo já jsem vždycky byl strašný fanoušek filmařiny a všeho kolem. A jak vznikl YouTube, tak mi úplně přišlo to jako úžasný způsob, jak propagovat nějaké své práce a videa. Prostě hned jsem chtěl kameru, viděl jsem smošet, prostě co točili a už jsem chtěl kameru k Vánocům, abych mohl točit vlastní videa. A strašně mě to naplňuje, že můžu něco dělat. Jakoby chtěl bych to mít jako práci, protože nechci prostě jít ráno do práce, přijít domů a pak jenom prostě dožívat, no, jakoby takový nudný život, no. Jak se vypořádáváš s hejtem nebo kritikou? Já moc hejtu, jakoby hejtrů, vyloženě hejtrů, nejenom špatný kritiky, což většina lidí bere jako hejt samozřejmě, tak moc nemám, no, takže to nějak neřeším. Teda jako naštve mě třeba komentář, když někdo napíše, co je, že to je sračka vyloženě a nenapíše proč, tak jako řeknu si, tak víš do hejtu, ale... Když někdo napíše prostě, co se mu nelíbí, tak s tím to není prostě pro mě hejt. Já se divím, že většina lidí už dneska píše prostě komentář, že tohle se mi nelíbí, nejsem hejter prostě, neber mě jako hejtra. Říkám, no, tak mě to nevadí, že jo, prostě tvůj názor, já jsem za to rád lepší, než kdyby si řekl, je to skvělý prostě. Nepochopil jsem to, ale je to skvělý, fakt seš borec. Tak radši napiš si, debil, je to sračka, budu mít větší radost, no. Byl jsi už na nějakých jiných akcích, takhle na nějakém Craftconu nebo Vidconu nebo na něčem takovém, případně jak je hodnotíš? Byl jsem teda zatím na, ježiš, to byl ten pražský Craftcon, to byl taky myslím od Real Geeku, byl někdy v listopadu. Vlastně jsme měli premiéru Max Payna, kterýho jsem dostřihával ještě přes noc do rána. Ještě se renderoval asi hodinu před tou premiérou teda, to bylo dobrý. A líbilo se mi tam, no. Sice jsem nebyl vůbec na žádných těch přednáškách a byli jsme vedle a furt jsme pařili. Ještě jsem byl nachcípaný, takže když jsem přijel večer do Maxa, nemohl ani mluvit, ale jako bylo to fajn, hlavně tam potká člověk spoustu těch lidí z YouTube, co vůbec nevidím, si s nima píše, že jo. To je na tom nejlepší. Potom jsem byl ještě na Next Gen Expo v Bratislavě, tam mě pozval Big Guys Gameboxu. Tam byl vlastně jenom Selassie, asi mistr, ale jako spíš Slováci. Řízek tam byl, no, to je jedno. A tam to bylo taky super, jako měli jsme úplně skvělý hotel zařízený, to jsem se divil. Tam na nás koukali jako v tom hotelu na Socky hrozný, že jsme tam chodili v bundách. To fakt byl nějaký pětivězdičkový. Říkali, tady chodí haranti, říkám. A bylo to tam skvělý. No a tam všichni byli v kvádrech, že já jsem slyšel něco jako, tady chodí tyhle, ty jo. Říkám, ty vole, jděte někam, jako, ale fakt super, ty jo. Fakt to tam bylo super, zkoušel jsem si PlayStation, Xbox.
spokojený, no. Mm. A tady to je fakt taky skvělý, tenhle se mi asi zatím líbí nejvíc. Jsem čekal, že to bude v nějaký škole, prostě starý vesnický, tady někde na pokraji. Ale tady to fakt vypadá skvěle, jo. Já bych ani nepoznal, že to je škola, takhle. Jak oni to tam mají rozdělaný. Tady do té školy bych klidně chodil rád, tyjo, když na to by přešli. To je co říct teda, jako. Já jako ne, že bych chodil do školy rád, jo, ale... Jasně. Jak jsi využil ten kmín, který ti poslali ti fanoušci, že jo, ty šílený zásoby, obrovský prostě. Co jsi s tím vlastně dělal? Já mám teď asi, tyjo, 50 balíčků kmínu někde hozených v šuplíku, protože to tam prostě smrdí po bytě, jenom ten kmín. Zatím jsme to nějak nevyužili, jenom vím, že Patrik na Silvestra to nějak něco s tím dělal prostě. Nějaký prasárny, no. Takže jsem měl bordel všude po bytě prostě kmína, ty. Jinak to... jsme ještě nevyužili, ale až budeme něco grillovat, tak možná do 50 nám to vystačí, no. A nezačínáš mít takhle jako alergii třeba na ten kmín nebo tak jako? Už trošku jo, no. Měli jsme říct, proč tam nedal třeba, nevím, stejky nebo nějaký klobásy, ty. Aspoň by chodili klobásy nebo stejky, ty. A ne kmín, to se nedá jíst samotný přece, ty. To je pravda. OK, takže teďko dáme rozstřel. Takže, Xbox nebo PlayStation? PlayStation. Quentin Tarantino nebo Steven Spielberg? To je těžký. To je těžký, tyjo, já nevím. Já nemůžu říct. Spielberg asi. OK. Kvůli Indiana Jonesovi hlavně teda. No, Spielberg, dobře. Promiň, Tarantino. My mu to vyřídíme. Minecraft nebo GTA? Taková lehká hned GTA. Klaus nebo Zeman? Asi Klaus, já se v tom moc nevyznám. Ale Zeman teda, když ho vidím na těch videích, tak Klaus, no. Kniha nebo film? Film. Svíčková nebo guláš? Guláš, nesnáším svíčkovou. Dobrá informace, doufám, že ti teď všichni začnou posílat guláš. No, ale aspoň a ne svíčkovou. Nějakým express, tyjo. Já bych to měl týden na poště, tyjo. Láska nebo peníze? Láska. A Frisko nebo pivo? Frisko. OK, tak teďku dáme teda další tři otázky na tělo. Takže zkusil jsi někdy nějakou drogu? Jakoukoliv? No, měl jsem tady na kraftkoně trávu. Ne, dělám si srandu. Ne, jediný, co jsem zkoušel, byla tráva jako na střední. Docela často, ale už 5 let jsem jakoby neměl nic jiného, kromě pití, no. Takže, já jako nemyslím si, že je to nějaká super špatná droga tráva, ale zase nemusím to mít, že jo. No, jasně. Co si myslíš o situaci na YouTube? Ohledně čeho? Tak nějak celkově, prostě jako na československém spíš teda, samozřejmě. No, určitě se mi líbí, že teď větší šance tady uspět, podle mě jako, než před nějakýma 5 lety. Protože tady před 5 lety 1000 subscribů bylo to, co je dneska 100 000 prostě, podle mě. A byl bych taky rád, kdyby nebylo YouTube rozdělovaný na vlogery a na let's play tolik jako. Jako nic proti ním, jo, ale teď co koukám, jak prostě, jak to řekl, většina lidí, co teď na ně kouká, jak je má za vzor, že jo. A prostě budou točit něco podobného, co jejich vzor, že jo. Takže buď vlogy, nebo let's play, no. Je toho moc na mě prostě, hlavně toho Minecraftu. Nic proti Minecraftu, nic proti let's playům, ale chtělo by to i jiný trošku odvětví, nebo prostě jiný styly videí. Nějaký ty skeče bych uvítal víc, nějaký akční videa, já nevím, prostě skeče, no. Ty mi chybějí nejvíc, skeče mi chybějí nejvíc tady. To bychom se rozuměli. A poslední otázka, no. Poslední otázka, byl jsi někdy na nuda pláži? Tam bych nevlez vůbec teda. Možná jako s kamerou někde ve křoví, ale jinak bych tam určitě nevlez. Na to se moc stydím, tyjo. OK, no a teďko na závěr teda, asi tě jako strašně potěšíme. Určitě dostanu kmín. Ale máme, no. Odhalil jsi to. Takže tak tady od nás máš velice originální dárek. Tenhle určitě použiju teda. To si musíš předat do sbírky. A přidám ho do pytlu. Výborně. Ale tenhle vypadá kvalitně, tyjo. No, si myslím. Teda, já nevím ani co to je, ale určitě.
No. 12 korun stej, já jsem si říkal, kolik bych viděl, kdybych je prodával. Třeba za půlku. Tak měl na nějaký levný DLCčko třeba, no. No a teďko je teda něco, co bys chtěl vzkázat na závěr fanouškům, divákům, tak nějak celkově. Celkově bych chtěl vzkázat teda jako, že všem děkujem za to, že nás odbírají, sledujou. Protože vlastně bez odběratelů bychom byli nic. Jako já mě nepřijde, že bychom byli něčím jakoby extra výjimečný, prostě jsme normální lidi. Já se kolikrát dělám, že tolik lidí chce podpisy nebo fotky, jak kdyby jsem byl Nicolas Cage nebo něco takového, úplně mi to přijde přehnaný, ale... A určitě bych vzkázal začínajícím youtuberům, aby prostě točili, když chtějí uspět. A nepočítali na to, že natočí třeba jedno video a budou to všude sdílet a že prostě ostatním pomůžou nahoru. Člověk si teď dost všímám u lidí, takže prostě nikdo na začátku netočí kvalitní videa, 95% lidí prostě má. Já jsem koukal na své nedávno a úplně jsem měl facepalmy každou půl minuty, říkám, to je příšerný. A já si myslel, že to je cool v té době, jako. Já říkal, to je blitka, tyhle, co jsem to natočil. Takže nepočítejte, že budete točit kvalitní videa hned, ale časem se to zlepší a pak budete třeba sledovaný stejně jak Gogo. Výborně, takže já ti velice děkuji za rozhovor. No a pro vás, vážení diváci, už mám tak nějak... co to kecám, ty vole? Já už to úplně... já nevím, co mám. Nějaký nevím, drogy, ještě, jaký. Ještě. Takže tady mají tu trávu, jo? Jo, to... Ačkej, to mám tady v druhé kapse. OK, takže prostě a jednoduše, loučil se s váma, mějte se krásně, děkuju za zhlídnutí a čau.